Čau lidi, právě 10 hodin a 14 minut a začíná moje 6-hodinová cesta na Creepycon. Tamhle v dálce jede vlak. A doufám, že akce to bude povedená. Budu vám dávat nějaký záběry z cesty. A doufám, že se vám video bude líbit. Tak se mějte a užijte si to. Čau. OK, takže ahoj, my vás vítáme u nového videa. Představ si, Jirko, nějaký si chceš? Já jsem Jirka. Jirka byl spolumaker toho videa, který vlastně my dva jsme udělali a který se promítil na Creepyconu. Já se omlouvám za to, že tohle video vydávám až teď, ale bohužel jsem byl docela slušně nachcípaný, znáte to rýmečka. A Papská. Proto, ano, dneska je středa, čtvrtek? Středa. Takže dneska proto tady to video natáčím až ve středu. Já jsem ho chtěl původně natáčit sám, nicméně přišlo mi dobrý natočit to tady s Jirkou, protože ten mi pomáhal na tom videu. A uděláme to tím způsobem, že vlastně Jirka, jelikož na Creepycon se nemohl dostavit, tak já se ho budu ptát na nějaké otázky vlastně, nebo on respektive se bude ptát mě na otázky, které by návštěvníka, který tam nikdy nebyl, napadly. A já, jelikož jsem tam byl, tak mu na ně budu nějakým způsobem odpovídat. Takže doufám, že si video užijete a bavte se. Tak šorty, tak pojď do mě. Tak já se tě zeptám, Boši, takhle. Na začátku mě zajímala, jak probíhala tvá cesta na Creepycon. Yes, moje cesta. Je důležité říct teda, že cesty samozřejmě Creepycon se koná v Oslavanech u Brna, takže pro lidi, kteří jsou v odsaď jako my, což je Mělník, což je u Prahy, tak ta cesta není úplně krátká, v průměru teda nějakých 6 hodin. Já jsem vlastně jel od nás do Prahy, nějakých z Mělníka do Prahy, což je nějakých 40 minut, pak jedeš z Prahy do Brna, to ti dá nějaký 2,5 až 3 hodiny, spíš 3, s nějakýma výlukama a tak, co tam jsou, a potom jedeš do Tetčic a z Tetčic vlastně přijede to už přímo do Oslavan, kde v podstatě každý, kdo přijede do Brna, tak jede pak do Tetčic a z Tetčic jede do Oslavan, kde vás čeká asi 15-minutová cesta chůzí ještě a tam už vás počeká samotný Creepycon. Takže takhle. Tak, moje další otázka, aby jsme dostali takhle podobného téma, tak by byla tvůj první dojem, tvoje první myšlenka, když jsi šel do Oslavan. Strašný kamaráde. Ne. První dojem, takhle, já jsem měl sám, takže můj první dojem, já jsem se tam měl setkat až s Mikdosem, ho zdravím a jeho přítelkyni taky. První dojem vlastně, no tak já jsem tam přijel nějak těsně před začátkem, asi 20 minut, takže my jsme čekali vlastně na úvodní vpuštění, který začínal nějak v 7:30 nebo v 6:30, teď si nejsem jistý. Takže chvíli jsme tam vlastně čekali. Čekáte před takovým areálem vlastně, kde se ty lidi pomalu sjíždějí. Záleží, jakou máte vstupenku. Pokud máte koupený klub 27, což je jedna z nejdražších vstupenek, tak jste měli vstup už o hodinu dřív. Pokud máte VIPčko, tak máte vstup o hodinu díl. Pokud jste si koupili normální vstupenku, tak máte jenom k dispozici pátek a sobotu. Po případě si pak ještě na místě můžete zaplatit extra páteční vstupenku. Finančně se to úplně nevyplatí, ale je tam i tady ta možnost. Jaký byl ten průběh pro tebe? Průběh. Ten počáteční průběh, když prostě se seznamoval s těma lidmi. Jasně. Hele, průběh funguje tak, že vlastně ty tam přijdeš, dáš si svoje věci, protože většinou tam jedeš se spacákem, s karimatkou prostě a samozřejmě s x dalšíma věcma, takže jsi ověšený prostě různýma věcma, to, jako na to se připravte. Průběh je takový, že vlastně ty tam přijdeš na recepci, ukážeš jim svoji vstupenku, kterou už máš předem zaplacenou, oni tě díky ní už vlastně identifikujou, dej ti vlastně takovou obálku s tvým, s takovým nákrčníkem, kde máš vlastně napsáno, jaký máš ty vstupenky. Vypadá to takhle, OK. Takže dostanete takovouhle vstupenku prostě na krk, já si ji na krk nasadím. A tu dostanete na krk vlastně, můžete si to napsat svoje jméno. V podstatě jde o to, že si pak dáš věci vlastně do šatny. Na té šatně byla hezká jako hláška, že za věci neručíme, což bylo moc jako fajn, co to tam dávat s touhle myšlenkou. Když si tam věci, jdeš přímo vlastně do té hlavní haly, která prostě vypadá stejně jako třeba jsi byl na maturáku někde. Tak víš, jak vypadají maturáky, je tam prostě taková stage, nebo rádoby stage prostě. Ten sál je udělaný, takže tam jsou uspůsobený prostě řady židlí, na který ty se posadíš a díváš se. Pak jsi tam měl nějaký merchandising, takže lidi, co prodávají svůj merch přímo Creepyconu, nebo prostě svoje merch, nějaký koupit trika, samolepky, placky Creepyconu a tak. A pak tam byly různý knihkupectví a tohle.
S tím, že ven pak byla ještě vlastně zahrádka, kde byl bar, byl tam úplně superovej chlapík, tímhle ho zdravím, co na to asi nekoukne, ale zdravím ho. Chlapík, který tam vlastně dělal jídlo, měl tam párky v rohlíku, měl tam kebab, měl tam pak další den kuře, klobásy, úplně super, jako co se týká jídla, tak to bylo zabezpečený na celý den a to jako nemůžu vytknout. A i kdyby tam nebyl on, tak pak v hospodě vlastně hned vedle, ani nemusíte jít ven, to projdete vnitřkem, tak v hospodě bylo spoustu jako jídla další, takže organizačně super, organizačně super. Máš nějakou specifickou, jak se ti třeba líbil, jak jsi mi říkal o tom dračitím doupě? Dračí doupě, yes. Jak to bylo tak? Yes, byl tam týpek, který, kdo znáte dračí doupě, tak víte, kdo neznáte, tak si to vygooglete. Těch obchodů, kde jsou třeba... Jo, hele, ještě jenom malá suvka. Jsou tady normální rasy, jako třeba i lidský, jako třeba Asiati a tak dále, jo, jenom abyste věděli prostě. Jo? Ale říkám, je to prostě drsný středověk, je to dark fantasy, jo, tady rasismus, smrt, znásilnění, mučení, šikana, hej, čeká úplně na každém rohu. Je to dark fantasy, jo, musíte to tohle dobrát. Fakt, i neberte to, že to je jenom hra. Perverzní středově. Hej, jo, ale tady fakt jako, hej, uděláš pičovinu, i když se nad tím zasměje, tak ti řeknu, jo, kámo, teďka prostě si zesmíš jednoho borca, on tě pobodal, prostě normálně. Vykrvát se na ulici, nikdo ti nepomohl. Je to opravdu super hra, kdo má rád fantasy, bomba. Kdo má rád fantasy a má čas, bomba. A kdo není úplně samozřejmě namířený na témata toho Creepyconu, protože věřte mi, že dračí doupě se hraje třeba 3-4 hodiny a vy přijdete o velkou část toho Creepyconu jako takovýho, protože dračí doupě se hrálo mimo tu hlavní halu, hrálo se venku na zahradě a samozřejmě nejste pak schopný být na dvou místech najednou, takže tak, každopádně týpek, co to moderoval, nebo který byl ten PJ, neboli pán jeskyně, a který vlastně tamto dračí doupě sebou přivezl, byl úplně suprovej. Uměl to skvěle, měl to dobře načtený, měl to dobře přichystaný. A dračí doupě jsem si tam s nima zahrál, hrál jsem dvě hry. A obě byly úplně suprový. Takže super. Je to i o tom, vy tam vlastně dostanete program. A ten program samozřejmě není jenom vevnitř, ten program je i na zahradě. A jeden z těch programů na zahradě byl právě dračí doupě. Takže kdo miluje fantasy, prostě nadpřirozeno, tady ty věci, orky, elfy, tak doporučuju, 100% doporučuju, super zkušenost a příští rok, až tam pojedem, tak si to dáme spolu, protože tohle musí zažít ráno. To bylo super. Chtěl jsem se zeptat, jak na tebe působili ty lidi, co tam měli přednášky, jako Vizory, Katamodulok. To je vtipný, já jsem skoro žádnou přednášku nestihl, ale jo, tak byl jsem na velice krátký přednášce, nebo takhle, ta přednáška trvala třeba hodinu, já jsem na ní byl krátce, protože já jsem zrovna hrál dračí doupě, to bylo v sobotu, nějak mezi třeba, hej, abych nekecel, 8, 9, 9, 10, nějak tak, a zrovna měl přednášku Katamulu Rock, neboli Stay Steak, tímhle ho zdravím, když jsme moc nekecali, vlastně vůbec, a měl přednášku. A bylo tam super, že tam někoho napadlo, zrovna ve chvíli, kdy jsem přišel, že vlastně se tam můžou zasnout ty světla a nechat se rozsvícený pouze dvě světla jakoby vedle stejstvíka, takže ta atmosféra tam byla úplně bombová, jo. Že lidi, co to mají rádi, vlastně tak si představte, že najednou jste prostě ve tmě úplný s lidma, který baví to stejný co vás, jste prostě v té velké místnosti a váš oblíbený creepypaster tam prostě předčítá nějakou creepypastu nebo nějaký jiný strašidelný příběh, který prostě mám nahání husíku, že tohle je úplně jako bomba. Cokoliv, jo. A prostě přednáší to a zní to fakt dobře. Ta atmosféra bys tam fedela v tu chvíli kráje. A tohle je podle mě super. O tomhle Creepycon má podle mě bejt. Jo, že prostě to ti má udělat ten feeling toho, že hej, nevíš, co přijde, nevíš, co se stane. Jo. A tak, to je super, to bylo opravdu super. Já jsem tam byl i na Zvědátorech, byl předtím Zvědátoři bomba. Ty jsem zhlídl celý, to bylo super, to bylo vlastně v pátek, přístupný jenom pro VIP a klub 27, po případě pro ty, co si to zaplatili, tu jednodenku, a ty byly taky super. Jinak jakoby já jsem ten program úplně moc nejel, já jsem spíš prostě kecal s lidma a byl venku, takže o programu jako takovým tím se řeknu, kromě toho, že Préza neboli Marek Veverka úplně super organizačně zvládnutý, super, super připravený, bylo vidět, že o to má opravdu starost, a hej, líbilo se mi to. Co je nějaký negativa, třeba z pohledu jídla, z pohledu místa, třeba v tímto třiště, kde jsme měli původně spát spolu, yes. Nebo hygiena a takovýhle věci. Negativa, to jsem rád, že na to narážíš, nevíc se zrovna jako trefil. Negativa byly asi
dvě. A to konkrétně toho, co si řekl zrovna. Negativum bylo první to, že ty vlastně si spal v tělocvičně, nebo respektive ty, co neměli zaplacený hotel, což byla většina logicky, tak měli vlastně ubytování v tělocvičně, proto si měl vlastně tu karimatku a spacák, kde si byl ale vpuštěný až vždycky po konci toho programu, který vždycky končil třeba v 11 hodin. Takže ty si až v 11 hodin se vlastně dostal na ubikaci, kde kam si šel spát, nebo spát, ty jsi se to pokoušel, jo, první noc byla opravdu strašná. Takhle, s tím je potřeba počítat, já nechci, aby to vyznělo nějak špatně, jo. Opravdu vy musíte počítat s tím, že se úplně jako do růžova nevyspíte, protože spousta lidí tam prostě chrápe, jakože hodně chrápe, spousta lidí prostě si tam povídá a držou tam parkety prostě a tak, je tam spoustu jakoby ale dá se to. Vy v 10 hodin ráno nebo dopoledne máte odpustit vlastně tu tělocvičnu a jít na ten program. V 10 hodin se zároveň ta tělocvična zavírá a vy máte přístup do té tělocvičny zase až v 11 hodin večer. To znamená, vy celý den se nedostanete ke svým věcem. Takže jediná možnost, jaká je vzít si všechny ty věci, co potřebujete sebou na to konání toho konu, tam si rád do šatny vlastně a tam v podstatě je mít. Takže já jsem třeba na to doplatil, protože já jsem si to nevzal, já jsem věřil tomu, že nás někdo do té šatny pustí, nepustil, moje chyba, měl jsem si přečíst jakoby ty pravidla. Ale pak jsem tam mrznul asi 3 hodiny, takže tohle by se třeba možná do budoucna dalo nějak udělat líp. A druhá věc, lidi, co mají rádi hygienu, protože byla jedna jediná sprcha, nebo já jsem viděl jeden jediný sprchy, myslím si, že jich tam víc fakt nebylo. A je tam třeba 100 lidí, jo, v té tělocvičné, 150, dobře, 100, 150 lidí nějak tak, který, dobře, 100 lidí, protože VIPček bylo 100, takže 150 asi ne. 100 lidí, kteří prostě by se třeba chtěli vykoupat, takže musíte počítat s tím, že se jich třeba 90 nevykoupe, nebo 80, jo, protože prostě není možný, aby všichni stihli tu umývárku do těch 10 hodin, protože umývárka, stejně jako ta tělocvična, se prostě zavírá v těch 10. Takže tak. Tvoje rada tam jít prostě jako mezi prvníma. Takže moje rada je si nastavit budík na pátou, zbudit sice celou tělocvičnu, ale jít se vykoupat. Nebo prostě, hej, tohle je prostě věc taky, která není úplně dotáhla do konce, jo. Ono klidně šlo nechat umývárku otevřenou, šatnu zavřenou prostě, a aby se ty lidi mohli v klidu vykoupat a pak si ty věci vzít třeba, myslím, ty věci na sprchování si vzít třeba právě pak do té místnosti, kde jakoby by si dal a schoval na večer, no. Jo, takže tohle jsou taky dvě jediné věci, které mě trošku, ale říkám, možná jsem jenom moc zjíčkaný, prostě věci, které mě trošku jako zarazily. OK, ale chápu zase, organizačně. Někdo by tam furt musel stát v té šatně, což není úplně jako v pohodě. Takže jakoby jo, dá se to. Prostě si hold mikinu vezmete sebou, no. Takže tak. Miluju čaje. Čaj, černý čaj je nejlepší na světě s hodně cukrem. Bez cukru. Na video dívali, já bych ještě jednou chtěl pozdravit obě týny, které tam byly. Jedna týna, obě týny a Mínu. Týna, která byla podobná Vizorimu, ahoj, zdravím tě, všechno super, bylo to fakt paráda. Druhou týnu blondětou, která měla tašku větší než ona, kámo, to byla holka, která měla třeba 1,50 m a měla obrovskou krosnu, která prostě jí přesahovala přes stehna, teda jakoby přes zadní stehna až kámo po kolena. Ty vole, to bylo fakt vtipný. Takže vás je zdravím dvě blondýny, teď jak jste se jmenovali, shit, nevím jak jste se jmenovali, omlouvám se. Zdravím Vizora, s kterým jsem se tam velice dobře popovídal a hej, podle mě jsme si sedli, bylo to fakt super, děkuji ti za to. Zdravím PJ, týpka, co dělal Dračí doupě, taky super akce, užitá. Zdravím Migdose a jeho přítelkyni Mínu, zdravím Mínu, s kterou jsem si tam sice viděl asi na 10 sekund, ale hej, OK, zdravím Mínu. A tak, zdravím všechny youtubery, který tam byli, i když jsme si s ní úplně jakoby extra nepovídali, každopádně říkám, akce super, příští rok, já jenom určitě zázdoufám, že ty taky. A poslední věc, kterou jsem chtěl říct, naše video, který jsme se zúčastnili, CreepyTube, tak tam bylo odvysílané. Já si nemyslím, že to bylo úplně tím, že bylo tak dobrý, spíš, že letos tam prostě ty videa poslalo hodně málo lidí, takže tímhle vás chci vyzvat i k tomu, aby příští rok jste CreepyTube určitě využili a aby, Marku, vy jste to dřív dali vědět všem, protože my jsme se to dozvěděli půl měsíce před ukončením termínu, což je opravdu krátká doba, pokud lidi chodí do práce nebo do školy, opravdu je to fakt málo, chtělo by to třeba 3 měsíce aspoň dopředu dát vědět, že nějaká soutěž bude, aby i těch videí sám poslalo víc. A když tak se uvidíme na příštím CreepyConu. Yes.
A je to kámo, kolik to má?